Já si myslím, že se mění především v tom vlastnictví médií, zvlášť co se týče tisku, protože přeci jenom ty noviny prošly poměrně značným vývojem a tím vstupem, řekněme, velkých magnátů, kteří stojí na pomezí ekonomiky a politiky, tak se dost značně to změnilo. Myslím si, že novinařina jako taková s tím zaměřením se změnila v Česku minimálně tím, že například ta investigativa, která bývala dost silná, zvláště v některých denících, tak se vlastně do určité míry omezila. Nenechat se manipulovat, nepodlehnout autocenzuře a zároveň také velmi podstatnou věc, nenechat se znechutit velmi častými útoky, jak ať už ze strany, řekněme, těch extrémnějších nebo radikálnějších částí společnosti, tak také ze strany vysoce postavených buď politiků nebo obchodníků. Novináři profesionální už nejsou těmi, kteří nesou ten monopol na informace. Už zkrátka existuje desítky, tisíce, miliony zdrojů, které přicházejí zleva, zprava, zhora, zdola, které zdaleka ne vždy a velmi často nemají dobré zájmy a nechtějí dělat to samé, co profesionální novinář. Proto je ta práce novináře složitější a proto si myslím, že je velmi podstatné, aby novináři i nadále zůstali věrní těm klasickým pravidlům, protože ta se zkrátka ani v digitální době nemění, aby zůstali i nadále odvážní, zvědaví a snažili se, co nejvíce to jde v rámci jejich zkušeností, jejich schopností, jejich instinktů, zprostředkovat tu realitu a nebo jim se říct pravdu tomu finálnímu čtenáři, posluchači nebo divákovi.